Dalším bodem našeho programu je bod číslo 3. Je to zřízení finančního a kontrolního výboru. Tyto výbory jsou zřizovány ze zákona. Já navrhuji v bodě 3a určení počtu členů finančního a kontrolního výboru. Já navrhuji, aby finanční výbor pracoval 5 členů, aby byl 5 členů a kontrolní výbor, aby byl 3 členů. A přistoupíme tedy k usnesení tohoto bodu 3a. Zastupitelstvo. Thank you.